Dneska už je Lukin v práci, takže dneska jsem dělala po ránu pouze takovou tu klasiku pro Olího, ovocný čaj, pro sebe meltu a vodu s citronem. Krásný den, vítám vás u nového vlogu a jak už jste viděli, tak prostě ráno jsem tady rozestřela žaluzie a čekalo tam na nás úplně takové krásné překvapení. My tady máme blízko les, takže jsem tam tady srnky zabloudí, ale prostě tolik jich tady snad ještě nikde nebylo. Tak jsme se s Olím dívali, ten chtěl sice na ně mávat, klepat, a tak jsem musela trošku krotit. Dneska už je 11 hodin, dopoledne jsme byli v obchodě, chci udělat ještě cheesecake, ten sice vůbec nebyl v plánu, ale koupila jsem si místo ricotty mascarpone omylem, prostě jsem tam jenom hrábla do regálu a doma, když Olí vybaloval věci z tašky, tak jsem se trošku divila. Dneska je venku konečně trošku obstojně, takže ostříhám hroznové víno. Doufám, že to všechno stihnu. Na svačinu, no nebo spíš, už je 1 hodina, ale já vůbec nemám chuť na oběd, tak jsem si vytáhla bílý jogurt, dala jsem si tam chia semínka, trošku acai, dále ručně loupané vlašské oříšky a dýňová semínka a tady trošku už zcvrklé hroznové víno, které jsem zapomněla, že mám v ledničce. Tak a tady je Olího nové hobby. Vždycky, když někde přijdu do nějakého pokoje, tak ten je plný plyšáků. Že, Olí? A co ten bordel na té posteli? Co to zase je? Mami, mami. No, Olí, já vidím, to celkem nejde přehlídnout, víš? Se potom pěkně uklidíš, než přijde taťka. Chudáčci, co je pořád házíš po zemi? Tady se mi dělá brokolicová polívka, dala jsem tam brambory na zahuštění, bohužel nemám mrkev, ale tak to nevadí. Dala jsem tam sůl, pepř, lahutkové koření, trošku zeleninového bujonu. Na druhé jídlo jsem udělala zapečené brambory, cuketu a trošku mrkve. Dala jsem to na asi 30 nebo 40 minut do trouby a potom... Olí, nedávej mi tady to autíčko. Olí, to je horké ten plech, ať ti to autíčko neponičí. A kde jsem skončila? Potom jsem to ještě zalila smetanou s rošlehanými vajíčky, 2 jsem tam dala. Osolila, opepřila a... Olí, nežej na to, spálíš se. Potom jsem to ještě osolila, opepřila a... To je asi všechno. A úplně jsem zapomněla, že jsem tam ještě dala asi na 10 minut mozzarellu. Nastrouhanou, ale ono se to tak nějak slilo. Nakonec z cheesecakeu sešlo, protože mám málo sušenek, takže udělám desert z mascarpone. K tomu potřebuju 2 banány, vanilkový cukr, mascarpone. Byl tam napsaný cukr, ale předpokládám, že to je spíš cukrmoučka, teda doufám. Pak tady má být 1 bílý jogurt, smetana ke šlehání a kakao.
jsme se vrátili z Kauflandu, Olí šel hned spinkat, už tam usínal úplně v autě, tak ho Lukin z toho auta jenom zvedl a přenesl do postýlky. Tak to využiju a bez teda jeho asistence vám ukážu, co jsem nakoupila. Olí totiž strašně rád vytahuje věci z nákupní tašky a tak různě je nosí po kuchyni a jídelně. Musela jsem nakoupit nějaké věci na oběd, nic jsme tady už skoro neměli a hlavně to se nezdá, ale když mám ten odšťavňovač, tak prostě ta zelenina úplně letí šíleným způsobem, ale za ty šťávy jsem teda fakt vděčná. Tady vedle je Flory, pořád se mi tady směje, takže možná jde slyšet. Dneska jsme byli nakupovat s mojí mamkou, bylo to takové srandovní, jak jsem uviděla v tom vozíku, jak jsme tam na sebe pořád naráželi s mojí mamkou a nás je tam skoro ani teda nevšímal. Tady mám takový menší nákup, co jsem dneska udělala. Tady mám kefírová mléka, mám to na smutíčko, to vám potom ukážu, jaké si dělám zelené. Tady ty svačinky mám hodně ráda, citrony musí být, tady ty mléčné, to jsem si chtěla koupit máslové, ale nějak se mi tady nenašla. Okurky hadovky měly konečně za nějakou lepší cenu, hřepu, šunku, co nesmí chybět, je mražený špenát a brokolice, vždycky, ať máme po ruce. A keříková rajčata, mě je jedno, jestli mám keříková nebo šery. A tu kukuřici mám na jeden salát, který chci udělat. A tady s tímhle, jo, mám okno. No, řepíka tím celerem. Dneska máme na oběd mleté maso, cuketu, mrkev a brokolici. Okořenila jsem to jenom solí, pepřem a lahutkovým kořením. A tady mám zbytky nudlí. Dneska si po hodně dlouhé době udělám smutíčko s řapíkatým celerem, okurkou a půlkou citrónu. A tady mám svého pomocníka, na kterého jsem úplně zapomněla. Takže jdu na to. Nejdřív si to všechno nakrájím, potom tam dám ještě půl litru vody. Takže nakonec ten svůj smoothie nemůžu použít, což jsem teda hodně jako zklamaná, protože tady mi chybí taková ta guma. A právě vím, že asi před půl rokem jsem nějakou takovou gumu vyhazovala, a protože jsem nevěděla, k čemu to patří a měla jsem ji tady asi 2 týdny a nepřišla jsem, k čemu teda je. No tak teď už to vím, no. Tak vůbec teda nevím, kde tu gumu jako seženu, protože když jsem dala ten smutiovač směrem dolů, tak mi to z toho vyteklo část. No tak to se mi zas povedla skvělá věc teda. No, oddělí to. Tak. No, šikula. Šikula si. No jo. Dobré ráno, tak po 15 stupních tady máme opět a za sníh. No, je to k zbláznění to počasí. My za chvíli jedeme na veterinu, protože jsem si všimla, že má Ali, to je ten černobílý bouli u zadku a je celkem velká, vůbec nevím, kdy jsem mu tam udělala. Takže doufám, že to nebude nic vážného. Teď ho tam Lukin koupe, protože z toho venku je jak čuňátko. Tak nakonec se koupe i kuky. No kuky, ty jsi tež takový nadšený z toho. Stojí jak bouchač. Je takový hrdina, že? No úplně. Dneska máme kuře na paprice. Bohužel mohla udělat trošku víc omáčky, ale tak nevadí. A tohle dneska musím všechno celé postříhat.
No, ten oblouk dostal teda pěkně zabrat po tu tíhoutě hruží. Tak to ostříháme, musíme to vyrovnat a ještě chceme dokoupit další dva oblouky, protože to je potom hodně těžké. Včera byli s Alinkem na veterině, tak jsme se dozvěděli, že má kýlu. Na staré roky má kýlu. Tak růže mám tak z poloviny ostříhané, ale zítra se ještě vrhnu na ten vršek. Dneska už mi je tady celkem zima. A už se těším, až to zase začne všechno rozkvétat.